Válíte rádi sudy? A máte rádi pivo? Jestli jo, tak chvilku počkejte, až se ten sud za mnou dovalí a poví nám víc. Ahoj. Jak se jmenuješ? A kde jsi? A proč tu jsi? A kdy to bude? Co nás přesně čeká? A tvoje oblíbená disciplína? A něco na závěr bys pro nás dodal? Děkuji. Pro Live Signál TV Marcela Zálohová.